přichází Miss Intercontinental Czech Republic 2022, Karolína Siroťuková. Ještě než Karolína Siroťuková dojde, tak bych chtěl říct, že korunky, které dnes děvčata dostanou, jsou z díly Chenier Bijou od české šperkařky Olgy Kopalové. Tak, Karolíno, je to tvoje. Kdo bude tvojí nástupkyní? Tak, krásný večer ještě jednou. Tak jdeme si vyhlásit novou vítězku Miss Intercontinental pro rok 2023. Novou vítězkou Miss Intercontinental pro rok 2023 se stává Anna Benešová. Miss Intercontinental Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss Intercontinental, tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory, pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Dámy a pánové, první Grand Slamový titul dnešního večera Miss Intercontinental pro rok 2023 za Českou republiku Anna Benešová. Děkujeme i Karolíně Siroťukové a my už samozřejmě spěcháme dál. Další kategorii je Miss International. A přichází tento titul předat Adéla Maďaričová, která je úřadující českou vítězkou této kategorie, společně s úřadující Grand Slamovou vítězkou pro rok 2022, a tou je Jasmine Selberg. Dámy a pánové, velký potlesk pro světovou vítězku Miss International 2022 Jasmine Selberg z Německa, která přichází v doprovodu Miss International Czech Republic 2022 Adély Maďaričové. Are you excited to hear who is going to be the new Miss International Czech Republic? Because I for sure am. Do you have any favorites, I wonder? Tak myslím, že jste rozuměli. Jasmine se ptala, jestli máte nějaké favority. V každém případě několik jmen tady zasnělo. Adélo, je to asi na tobě, anebo na Jasmine. Dohodněte se společně. Jasmine, dobře. So Jasmine, let's get it on. Okay. I can read her name here. And it says Dominika Němečková. Dominika Němečková. Miss International Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss International, tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory, pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Dámy a pánové, Miss International pro rok 2023 Dominika Němečková. Děkujeme moc. A děkujeme samozřejmě také Adéle a Jasmine za předání. Nádherný moment. Dva ze čtyř titulů jsou v tuto chvíli rozdány. Předposlední titul nás ale čeká právě teď, a to je Miss Supranational, kterou přichází předat jeho loňská vítězka Kristýna Malířová. Přivítejme Miss Supranational Czech Republic 2022
Kristýnu Malířovou. Krásný dobrý večer, Kristýno, i tobě. Krásný dobrý večer i tobě a vám všem zde přítomným i vám divákům televizních. Tak, nostalgické pocity. Loni si byla ty, kdo očekává, jestli se stane mis, tak teď můžeš udělat radost nějaké dívce a prozradit nám, která dívek se stane Miss Supranational. Tak jdeme na to. Tak novou vítězkou Miss Supranational Czech Republic 2023 se stává Maria Jedličková. Miss Supranational Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss Supranational, tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory, pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Děkujeme mockrát. Kristýna Malířová předala šerpu, korunku a také květinu a novou Miss Supranational pro Českou republiku je Marie Jedličková. Tři ze čtyř Grand Slamových titulů máme tedy za sebou, ale mnozí z vás si vzpomenou na začátek, kdy jsme tady s předsedkyní poroty a prezidentkou Miss Czech Republic stáli a říkali jsme, že už se tady něco odehrálo a to něco byla Miss Grand International, která měla svůj vlastní přenos. No a tento titul už tedy svoji majitelku má. Pro rok 2023 se jí v separátním finále Miss Grand Czech Republic, který jsme vysílali na YouTube Grand TV, stala dívka, kterou v tuto chvíli můžeme přivítat a její česká vítězka Sofie Osako. Dámy a pánové, velký potlesk pro světovou vítězku Miss Grand International 2022 z Brazílie Isabelu Menin, která přichází v doprovodu čerstvě korunované Miss Grand International Czech Republic 2023 Sofie Osako. Sofia Osako byla korunována dnes dopoledne v soutěži Miss Grand Czech Republic jako delegátka za Českou republiku a bude reprezentovat na Miss Grand International, která se bude konat 25. října ve Vietnamu. Tak. Velký potlesk. Sofie, samozřejmě musím se zeptat tebe, jaký je to pocit přijít sem jako vítězka, jaký to byl pocit sledovat ten finálový večer, už takto dekorovaná, jak to s tebou v tuhletu chvíli mává doslova? Musím říct, že mám obrovskou radost, že jsem mohla užít ten show celý. Já jsem to ještě neviděla, jak holky tančí, jak holky chodí, tak bylo to dobrý zkušenost a jsem ráda, že jsem to uviděla. A samozřejmě, jaký je to pocit přijít vedle světové vítězky? Kam se samozřejmě podíváš na to světové finále? Je to jako, že já vidím svůj sen před očima. You are her dream. She said that you are her dream in front of her eyes, so... Okay, so we will see if it's gonna be like this. A uvidíme, jestli se Sofie také třeba stane světovou vítězkou. V každém případě my se teď pojďme podívat na to, jak to vypadalo v momentě, kdy jste tady vy v sále a ani diváci u televizních obrazovek nebyli. The winner of Miss Grand Czech Republic 2023, the girl who will go on to represent the Miss Grand Czech Republic organization in the world and Miss Grand International in Vietnam this year in October. The new Miss Grand Czech Republic 2023 is Sofia Maria Osako!
Tonight, the new Miss Grand Czech Republic 2023 is Sofia Maria Osako. Thank you so much for watching, and we will see you all next year. Thank you. Všechny tituly jsou téměř předány, ale samozřejmě zbývá ten nejdůležitější. Přichází chvíle, na kterou jsme všichni celý večer čekali a děvčata se na ní připravovali doslova a do písmene celý rok. Krása, talent, inteligence, samozřejmě také elegance, to všechno tady děvčata dnes večer demonstrovali. Kdo jiný by měl přijít předat jak šerpu, tak korunku vítězce, než stále ještě úřadující Miss Czech Republic za rok 2022 Kristýna Piško a společně s ní přichází také jediná světová vítězka Miss World Taťána Kuchařová. Přichází naposledy ještě několik minut úřadující královna Miss Czech Republic Kristýna Pišková. Přichází Miss World 2006 Taťána Kuchařová. Dámy a pánové, přivítejme opět zakladatelku a prezidentku soutěže, Taťánu Makarenko. Tak já vás tady samozřejmě, dámy, všechny vítám. I Taťánu Makarenko, pokusím se vlastně levitovat tak, abyste měli pódium jenom sami pro sebe. Nemůžu se nezeptat, Taťány Kuchařové, ty jsi samozřejmě sledovatelka všech těch soutěží, jsi jediná světová vítězka Miss World. Jak se díváš vlastně na vývoj celé téhleté soutěže, jak se díváš na dnešní ročník a kam vlastně směřuje Miss jako taková v tvojich očích? Tak já fandím všem mladším slečnám, dívkám, který mají obrovskou odvahu do té soutěže jít. A tak, jak se mění svět, tak se mění i trošku kritéria, krásy, hodnoty, ale to, co zůstává, je česká krása, která ve světě vždycky budovala a vždycky bude. Takže moc držím palce a přeju vítězkám a vítězce to nejlepší, ať jí titul přinese štěstí a ať je spokojená. Děkujeme moc, tak myslím, že vítězkám, protože spousta děvčat dnes bylo oceněných. Děkujeme moc za tyto krásná slova. No a děvčata, já teď vás poprosím, abyste udělali tady krok či dva dopředu. Kristýna klidně může pěkně na druhou stranu, tamhle za děvčaty. No a nás už čeká ten slavnostní moment. Tak těch mobilů v sále a zrušení by se dalo krájet. Taťána Makarenko bude ta, která vyřkne ono jméno. Miss Czech Republic 2023 se stává Justýna Zedníková! Yeah.
Miss World Czech Republic získává postup na nejstarší světovou soutěž krásy Miss World, roční bezplatné užívání automobilu Mercedes-Benz nové třídy A ve sportovní úpravě AMG od společnosti Tesla, roční spolupráce a výběr hodinek dle vlastního výběru od společnosti Festina, tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory, pamětní prsten pro vítězky od společnosti Lloyd a mnoho dalších hmotných cen. Společnost Tesla, chytrá elektronika, věnuje vítězce roční bezplatné užívání automobilu Mercedes-Benz. Ček předá zástupce značky Denisa Spergerová. Tak já nejprve poprosím za společnost Tesla, jestli můžu, Denisu Spergerovou, aby předala tento krásný ček. Tesla Smart přináší výhody chytré domácnosti. Děkujeme moc. No a samozřejmě za společnost Festina věnuje vítězce roční spolupráci a také hodinky dle jejího výběru. Šek předá brand manažer značky Festina Adam Limanovský. Tak. Justino, gratulujeme moc, Justina Zedníková, dámy a pánové, Miss Czech Republic pro rok 2023. Přicházejí také ostatní dívky, gratulantky, vítězky dnešního večera, ať už je to Dominika, Marie a všechny další dívky. No a nám samozřejmě tento večer pomalu končí. Máme za sebou večer plný elegance, ale především krásy a také, věřím, nových šťastných osudů, dívek, které budeme sledovat i v nadcházejících měsících a letech. Děkujeme vám za vaši účast, jak tady přímo ve Fóru Karlín, tak vám doma u televizních obrazovek a věřím, že se společně příští rok na tomto místě zase setkáme. Ještě jednou vaší novou Miss Czech Republic 2023 je Justina Zedníková. Hezký večer! Planté hyaluronové sérum pro vyplnění vrásek, hydrataci a omlazení pleti.